Zdar lidi, vítám vás u dalšího videa, kde budeme hodnotit vaše výkony, vaše příspěvky, vaše Insta stories, kde mě označujete a mrkneme zároveň kromě oprav vašich cviků a všech těch věcí, které nás doufejme nakopnou pořádně makat, pobaví nás, tak se taky mrkneme i na nějaký dění ve světě na Instagramu, který mě praštilo do očí. Pro dnešek to bude například Mr. Olympia, Classic Physique. Začneme nejdřív vašema cvikama. Prvního démona tady máme od Hensla. Posílám video, můžeš mi říct všechno, co dělám špatně, váha 130 kg. OK, mrknu na to a uvidíme. Tak ukáž. To si dělal proč tohle? No chlape, tak jako... Jak na nový rok, tak po celý rok vlastně ještě ne, ještě zatím je po Vánocích. Tak OK, hele, samozřejmě nic moc. Když se podíváme od začátku, můžeš mě vysvětlit, proč si chytil tu činku? A tohle si udělal jako teďka a pak se nic neděje, asi 20 minut. Pak se zase rozhodíš, jakoby nic. Tak vystřelí ti zadek, máš ohnutý záda, máš ohnutou hlavu, nahoře si to nedotáhnul, nemáš zadek v plné kontrakci, po cestě se koukáš do strany, to znamená, že když máš mít to rovnou, pevnou, v přímé pozici hlavu, tak ty ji dáš takhle doprava. To úplně nebude nejlogičtější, si myslím. Úplně jednoduše, chlape. Srovnej se, ten takový to srovnání rychlý, co si udělal, to může být OK, ale potom teda musíš hnedka začít tahat. Nesmí ti vystřelit zadek, protože tím pádem samozřejmě už přetáhneš hýždě, přetáhneš hamstringy a vlastně už si je zapojil a potom je nedokážeš zapojit po cestě nahoru v kompletním rozložení váhy do celého pohybu. Nahoře by ses měl narovnat, to znamená i zatnout zadek, prostě se postavit v klídečku do roviny. Nekomplikuj to. Prostě mrtvý tah je věc, kterou vezmeš ze země s rovnýma zádama, pevným, normálním, rozumným tělem a prostě se postavíš akorát s činkou v ruce. To znamená, že když se postavíš, neměl bys být takhle. Neměl bys jít dolů takhle. Prostě nahoře se postav, nahoře se srovnej. To znamená nahoru rovně zatnout pěkně v klídečku, pustit činku rovně dolů s rovným tělem. Slezák píše, čau Aleši, posílám video logliftu 75 kg, nějaký tipy a rady, díky, no to můžeš dát i mně nějaký tipy a rady, protože já jsem loglift vlastně nikdy v životě ani jednou nedělal, takže jediný, co ti asi můžu říct, je, že nebudeš mít rovný záda a pevný střed těla, pokud to neuděláš. Takže jako viděl jsem pár videí s Jirkou Tkadlčíkem a různýma borcema, jak to dělají, samozřejmě, jo, ale sám k tomu rady, chlape, žádný nemám, tomu se bohužel nevěnuju. Ale vypadá to, že stojíš pevně, rozumně, vypadá to, že asi víš, jak si to nahodit, teď si to asi nahodíš přes břicho, jo, nejseš nijak zlomený, takže mně se to zatím docela líbí. Kromě toho, že potom, co jsi to teďka dodělal, tak chodíš se zlomenou hlavou zase doprava, ale tak chápu, máš radost. Tak to vypadalo hodně pěkně. Nerozumím přesně, co jsi říkal, zkusím si to ještě poslat. Jako vypadá to hezky. Je tam? Bicáky nakonec musí bejt. Hele, jako mně se to vzhledem k tomu jako asi úplně líbilo. Nejseš nějak zbytečně zakloněný. Myslím si, že ty lidi tady prostě v téhle oblasti jsou. Přece máš nějakou podělanou kládu na hrudníku, takže nemůžeš být rovně, protože bys prostě nebyl v ose, že jo, ta tyč, tohle z toho. Ta tyč by měla být vlastně v ose nad středem tvého chodidla, tak takhle z tohohle úhlu nevidím, jestli to je nějaký dokonalý, ale myslím si, že to nebude úplně nějak hrozný. Teď jsi to nadhodil, jasně push press, máš tam špičky, aby si to zlehčil, jasná páka, nejseš podle mě zas nijak extra zlomenej. Tady možná, ale tak prostě ježíš, nevím, jo, neumím poradit. Nevypadalo to nějak, že bych si řekl, o, Ježíši Kriste. Za mě docela pěkný a přeju ti, ať to roste, ať to pořádně lítá. Ještě jednou bicepsy, pojď spolu. Jsou tam. Šedva, švet. Švet, dřep. Čau Aleši, posílám ti jedno video, na kterým cvičím dřepy 80 kg. Není to maximálka, chcem vidět technicky, jestli to dělám správně, co zlepšit samozřejmě. Maximálky jsou na hovno, když děláš, když chceš hodnotit techniku, takže správně. Po případě nějaký rady na lítka, keďže jich mám dost tenké.
Loglift, ty vole, Aleši, poraď mě. Lítka, Aleši, poraď mě. Hele, já lítka necvičím, seru na ně, takže já si jenom pumpuju na rotopedu a občas při nějakých výpadech, takže každopádně rady na slabé partie jsou vždycky takové, že bys měl zlepšit jejich frekvenci pro cvičení, pokud cvičíš málo. Pokud to například přeháníš s jejich cvičením, měl bys tu frekvenci ubrat, aby stíhali regeneraci. Měl bys volit váhy a opakování a cviky, kde dobře ty kde dobře cítíš protažení, kontrakci, máš dobrý pump a dokážeš se overtime zlepšit v rámci opakování sérií času pod napětím, lepší kontrakci anebo na zvedané váze. A teď si to jenom nakombinovat podle tvých slabin, podle toho, jak ti to jde nebo nejde. A makat. Samozřejmě musíš být v kalorickém surplusu a tak dál a tak dál a tak dál. Díky za tvoje hodnocení, budem rád, ak to okomentuješ. PS, si neskutečný frajer, ať to roste. Boom, díky chlape. Jdu na to, doufám, že to bude dobrý a doufám, že tě nebudu muset kárat za takovou krásnou chválu. Tak pojď. Bodky vypadají rozumně, no dobře, dobře, dobře. Chce to pevnou podrážku lidi na boty, jo. Dozadu zkus dělat jenom 3 kroky, ne 18. Snaž se nezdržovat se zbytečným chozením dozadu. Snaž se udělat 1, 2, 3 kroky. Nádech zpevnit a pít. Ať se zbytečně jakoby nevysiluješ, jo? Tak to je jediná fintička. Koukni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Stál bych, jako není to špatně ten tvůj teďka základní postoj. Už seš takovým jakoby 5% dřepu. OK, může bejt, ale klidně můžeš stát rovně. Nádech jsem tam viděl, super. A teď ještě sledujeme činku. Činka jde pěkně rovně, nejde ti ke špičkám, nejde ti k patám, pěkně dýcháš, zpevňuješ se, rozkládáš váhu kolena do strany, zadek dozadu, jsi podle mě rozumně, nemáš zlomenou hlavu, máš, vypadá to na zpevněný střed těla. Ve spodní fázi se ti malinko možná u těch posledních opakování koukej, trošičku ohejbaj záda, ale je to naprosto minimální za mě, hele, to je úplně v pořádku. Možná se ti trošku vyklaj kolena, jsem si teďka všimnul, takže takový, občas to tam dělá, jo. Ještě jednou, mrknem se na to, kolena sledujem, ale ne, hele, já si myslím, že z tohohle úhlu nevidím vůbec žádný velký chyby. Tempo máš správný jak dolů, jak nahoru, rozkládáš podle mě velmi dobře váhu, tyč ti cestuje nad středem těla, dýcháš správně, zpevňuješ tělo, jak říkám, stehna, kolena pracují správně, to, že máš kolena jakoby hodně před špičkama, jo, což ti někdo třeba doporučí, máš je naprosto ideálně, protože prostě tyč je nad středem, máš zapojený hýždě, máš správnou hloubku, takhle hele, úplně fakt za mě super, já bych neviděl žádný velký problém, záleží, jestli to takhle dokážeš potom ještě udržet u nějakých těžších vah. Snad ano, budu doporučovat, budu ti držet palce. Terka, čau Aldo, na začátek ti chci jenom říct, že jsi mým obrovským vzorem a velkou motivací. To jsem hrozně moc rád, děkuju a doufám, že tě nesklamu. Moc ti děkuju za to, co děláš, posílám ti svoji mrtvolu 90 kilo, měj se hezky, ať to roste, hlavně ten tricák. Podívej, jak už roste. Děkuju, jsi hodná, potřebuju to. Srovnáme a jedeme. Nádech, zpevnit, docela dobrý. Hele, nevypadalo to zle. Drobný chybky tam nějaký zvláštní byly, ale jdem si to rozebrat, ale nebylo to vůbec špatný. To bylo asi nějaký náročný, jo, ty sundáváš trhačku, jsem myslel, že bude nějaký zvracení. Jdem na to teda, jo. Krok po krůčku. Super, hlava v pořádku. Trošku teďka teda vyjel zadek nahoru, to nevadí, záda máš zatím rovný, ramena, tady máš kousek před tyčí, což je v pořádku, tyč cestuje víceméně po holeních nad středem chodidla, za což tě chválím, tyč nemáš někde zbytečně úplně šíleně před sebou, takže výborný. Jako co si bude, možná bych malinko rád viděl trošku rovnější spodek zad, ale OK, možná bych rád malinko viděl ten pohled ne rovně před sebe, ale malinko víc ještě směrem dolů. Má brání ti tam culi k tomu, aby to bylo víc, jako by ta hlava zlomená, ale za mě dobrý, jo, není to ještě tak hrozně šílený, protože nemáš vohlej vršek zad, který ti to potom ještě tak nějak divně prohloubí. Takže možná malinko kousek tu hlavu dopředějc, možná malinko kousek víc zkusit zlepšit tenhle ten střed těla, ale jinak to nevypadá špatně, tady dobrý. A tady jenom to prostě třeba není úplně ono, si myslím, protože tady bys měla mít víc zatlý hýždě,
a měla bys být malinko rovnější, jsi podle mě zbytečně zakloněná a nejseš propnutá, nejseš zatnutá, protože když si to pustíme, tak se klepeš, to znamená, že vlastně ty máš jakoby ještě svaly pod napětím a když stojíš, když bys normálně rovně stála, tak ty vlastně jenom stojíš. Ty seš asi trošku pokrčená a ještě to tam s tebou jakoby klepe, takže prostě se postav prostě do roviny. Ne takhle, ne takhle, ne nějak takhle, jo, ale prostě rovně. Chápu, že jste toho moc neviděli, stál jsem blízko, ale asi to úplně, jako není to špatný, jo, není to špatný, ale myslím si, že jakoby ještě byla, něco tam měla špatně nedocvaknutýho, divně zapojenýho, jo, možná jsi ještě pokrčená v koleno, si myslím, že bys mohla narovnat nohy, že to bude tím, a asi nemáš úplně zatnutý zadek nahoře, nejseš úplně rovně, jsi v takovým jako nějakým divným držení. Ale jinak jsi to položila pěkně a jsi v pohodě. Jo, nevypadalo to hrozně, jenom malinko hlavu, malinko srovnat spodek zad a nahoře prostě vypnout, pěkně se narovnat. Samozřejmě nevypínat držení středu těla, to jsem jednou udělal a luplo mě v esíčkách, takže střed těla nahoře musí být právě rovný, jo, protože jsem měl problém jednou s esíčkama, proto spoustě lidem teďka doporučuji nezaklánět se, nepředklánět se, neuvolňovat, nevydechovat ani nahoře, jo? Protože jsem to jednou udělal a tím, že jsem vydech, zaklonil se, tak mě luplo v esíčkách a slyšel jsem to už i u pár klientů, takže na tohle to právě pozor, yes? Ale jinak docela fajn. Storyčka na Instagramu. Lidi, hele, vy mě označujete na tom jim Instači, kde samozřejmě mě musíte sledovat, tak mě tam sledujte. A je to fakt sranda občas na vás koukat. Tady to bylo asi od klienta, od Honzy, navařeno podle plánu i v 9 večer, přesně tak to má být, lidi musíte makat, takže semolinový těstovinky, krutá rejže, losůsek, hele ty vogo, kde máš zeleninku normálně, nebo ještě tam přidej zeleninu, ať tam má nějakou barvičku. To přece Gordon Ramsay, teda Aleš Lamka, nejlepší kuchař, musí vidět, musí to hrát barvama to jídlo normálně, ať ti to chutná pořádně. Další stories od Franty. Aniž pan mě něče objednat, fitness deka, Aleš Lamka jsme si dali, to má nějaké... Upgrady jak svině, hele, díky lidi, doufám, že to roste pořádně. Zahlíd jsem taky na Instagramu jednu opravdu velkou bombu od Valerie Tkadlčíkový, takže jako myslím si, že tenhle ten haircut je opravdu pěkný, ale asi do něj úplně nepůjdu. A nebo lidi, co myslíte? Je to Classic Physique? Classic Physique, dobrý účest? Napište mě to dolů do komentářů, jestli si to mám takhle nechat, jako girls rule, hej, jak girls? No, vlastně vypadáme trošku sírkou, jak holky, no dobře, no. Tak pojď na to, Liverpoolsky, ty vogo, home workout with Alda, ty vogo, jeď, pumpuj to tam. Alda vákuum a on na to normálně to tam pumpuje, tak pořádně zatni to břicho. Lidi, doufám, že pořádně makáte, cvičíte taky doma, i v době karantény. Pumpujete radši s expanderem, nebo máte jednoruční činky, nebo jste si koupili v obou ručky a stojany. Dejte mi vědět, na čem to snažíte dohánět, když teďka jsou pořád neskutečně debilně zavřený fitka. Opravdu vám to nezávidím a doufám, že se to brzo zlepší a budete zase moci pořádně makat. A pak tady mám ještě jednu objednávku. No jo, nejlepší tričička, tak to je jasný Barbell King, ty vogo, děkuju ti a samozřejmě teďka to poroste 10x rychleji, takže to jsi udělal moc dobře jsi to udělal. No a závěrečná informace pro tohle video. Mistr Olympia proběhl a musím říct, že jsem byl hrozně namotivovaný a sledoval jsem všechno dění, který se sledovat dalo. Bohužel jsem nekoukal na online přenosy, protože ty takový hlavní časy byly v jednu ráno a Aleš musí růst. Vy jste koukali? Sledoval jste někdo poctivě a zajímá vás Mistr Olympia? Dejte mě vědět. Kromě tomu, že jsem na open kategorii jako fandil docela všem lidem, zajímal mě, jak dopadne Brandon, zajímal mě, jak dopadne Phil a Bikrami vyhrál a myslím si, že ať vypadá sebe šílenějc, tak si to zasloužil, protože měl výbornou úroveň. Hodně jsem sledoval tyhle ty dva chlapy, společně i s třetím týpkem, který se jmenuje Ruff Diesel. Ruff, nevím, prostě moje angličtina, takže je to Chris Bumstead, Brayon Ansley a Ruff Diesel, což je tenhle ten týpek. Tak tyhle ty tři lidi v poslední době mě například hrozně motivujou, protože prostě je to věc,
jak bych si třeba představoval, že bych byl opravdu, opravdu šťastný, kdybych se takovýmhle tvarům těla přiblížil, protože výborný úzký tvary těla, výborný, perfektní prostě posingy, classic fyzik, jo, svalnatost, řekněme oproti Bikramimu, taková reálná, jo, i když ne samozřejmě pro naturála, jako pro mě, rozhodně neříkám, že bych dokázal bojovat na Mistr Olympia o první místa s Chrisem nebo Rufem, jo, nebo Breonem, takže to je prostě jiná liga, což jsem teďka samozřejmě poznal i na těch soutěžích, což jste si rozhodně mohli všimnout, ale prostě opravdu mě to dává kupu motivace makat na plný pecky, protože bych se chtěl přiblížit podobnému stylu, podobné formě, podobné svalové hmotě a hrozně jsem jim fandil. A musím opravdu říct, že tehle Rough Diesel, je to opravdu brutální na tohle to koukat a věřím, že pro sport je to výborná prezentace, protože i spoustě vám, mladým klukům, podle mě se mnohem víc líbí takovýhle tělo, než například Big Ramy a podobný kategorie Open, nebo prostě aspoň si řeknete, chtěl bych spíš vypadat jako tehle ten člověk, jako Chris, anebo Breon, anebo Raf, ale nechtěl bych vypadat jako Big Ramy se 140 kg svalových hmoty. Je to opravdu masakr a musím říct, že teda Chris zdominoval naprosto brutálně, jak je vysoký, jaký Včko oproti tomu má, i když jsem sledoval třeba jakou formu měl Breon, který měl drsnou formu, tady například vidíte, že má striation, ty vogo normálně na striations, se striations na středu nohy, což je naprosto démonský, takže formu měl brutální, ale prostě například na Chrise nestačil stavbou těla, protože Chris, vidíte, má uší tvar, má víc classic physique posing, má víc prostě klasickou nadupanou prezentaci a musím říct, že opravdu mě Chris překvapil, jak vlastně dokáže v takhle váhové kategorii vytvořit brutální tělo s brutálníma tvarama a prostě musím říct, že mu to neskutečně sedí a je velká motivace a podle mě velká budoucnost v tomhle tom sportu. Řekněte mě, chtěli byste radši Big Ramy nebo radši Chris Bumstead? A řekněte mě, jestli fandíte obecně víc jakoby třeba kategorii Open, jestli vás na tom sportu třeba, když už se sledujete a koukáte, jestli vás baví víc koukat na ty mass monstra, anebo radši něco takovýhleho reálnějšího, rozumnějšího, klasičtějšího, estetičtějšího, nebo prostě čemu vy fandíte, ježiš, to je zase ten tlustý Alda. Takže to je něco malinko jinýho, no. Ale musím říct, že to byla asi vyrovnaná bitva, ale na první pohled, i když ten Breon tadyhle například má opravdu krásnou a parádní formu, tak neměl podle mě šanci na Chrise, který se brutálně zlepšil a musím říct, že je to hodně dobrý a musím říct, že závidím. Závidím a je to obrovská motivace pro mě pořádně makat, protože příští rok, nebo za 38 let, což bych asi naturálně potřeboval, se prostě dostanu na Olympii, to vám říkám. A normálně tam toho Chrise rozsekám, protože Chrise už bude 80, už nebude cvičit a v tu chvíli bych se mu možná po 10 letech jeho necvičení dokázal přiblížit. Takže naprostá bomba, hrozně se mě líbil tenhle ten Ruf, sakra, měl jsem se podívat, jak se vyslovuje to jeho jméno do prčic. A je to krása se na to koukat, takže doporučuji všechny tyhle ty lidi sledovat, jejich Instagramy jste tady viděli a dejte mě vědět, jak to vidíte vy, za vás tohle to motivuje, anebo jaký jsou například vaše vzory, třeba pro holky, jestli jste koukali na klasickou, na fyzik žen, nebo jste koukali radši na bikiny, nebo fitness, který mají volné sestavy, nebo na bodyny, anebo například na open kulturistiku žen, která se vrátila na Mistr Olympia, protože všechno tohle je samozřejmě extrém, něco větší, něco menší, ale podle mě, pro mě jako fanouška tohle toho sportu, to byl velký event a je důležitý mít nějaký pořádný takovejhle motivační vzor na Instagramu. Já jsem jich spoustu jsem jakoby dlouhou dobu jsem neměl žádnej takovej jakoby vzor, soustředil jsem se hrozně na mě, ale musím říct, že třeba například fakt tenhle ten Ruf a Chris mě poslední dobou jakoby v dietě, když jsem se opravdu snažil makat na plný pecky a byl jsem vyšťavený, tak jsem si říkal, ty vogo, vypadá to fakt dobře. A nebo například spíš teďka, když skončily ty soutěže, tak opravdu mě to dává velkou motivaci pořádně makat a touhu vypadat podobně líp,
Jako samozřejmě vzhledem k tomu, jak já vypadat mohu, ale prostě dává mě to touhu makat pořádně dál. Takže jo, doufám, že se vám dnešní video líbilo, doufám, že to byla bomba, dejte mi vědět všechny názory, které jsme tady řešili, komentujte, lajkujte a nezapomínejte mě na Instagramu označovat, posílat další videjka na kontrolu, pokud budete chtít, nezapomeňte mě třeba i do zpráv poslat nějaký zajímavý informace, které bych tady mohl rozebrat, různý lidi z toho sportu, hodnocení jejich výsledků, forem, cokoliv by vás zajímalo, cokoliv by vás bavilo v rámci takovýhle prohlížení věcí z internetu. aleslamka.cz/online-trenér. Pokud byste se chtěli spolčit se mnou a makat na jídelníčku, na tréninku, mít co nejlepší možný výsledky a nechat se ode mě odkoučovat, jsem tady pořád pro vás a budu se snažit předat vám všechny svoje informace a zlepšit vás, jak to jenom půjde. Díky za každou podporu na Fitness.dk, na VIPčkách, ty jsou stále zadarmo, takže to tam pořádně čekujte, ať máte všechny potřebné informace a přeju šťastný nový rok. Doufám, že veselý Vánoce byly a ať se vám daří, ať to roste a uvidíme se někdy zase příště, snad už s většíma bicákama. Počkej, Aldo, ty mogo, pořád to neroste.